Dobrý den, ahoj všichni, už jsme tady zase, my, bratři v triku, tentokrát je tady s naší Veronikou Rýlbauchovou a zkoušíme nové představení, vánoční představení Hej mistře! Naše představení je vánoční. Je o mně, o Adamovi, o Ondrášovi, o Matoušovi, o Ježíškovi, o člověčenství, o čem ještě? O Kaprovi. O Kaprovi. Je to humorné, je to žonglérské, je to typicky bratří a zároveň snové. Se špetkou vánoční nostalgie, kde se ocitáme ve světě popelnic, prázdných tašek. A je to taková paralela vlastně bezdomovců, kteří žijou na ulici, s pastýřema, kteří putují do Betléma. A přinášíme vám tady prostě humor s vánočním kouzlem. Máme vánoční koule, máme vánoční řetězy, máme vánoční stromeček, plave nám tady kapr a možná dostane ťavku. Jo, a taky trošku se snažíme toho kapra zabít. Když ještě otočíš kameru, tak tamhle sedí Matěj Šíma, skladatel, který nám do toho skládá hudbu. Jak bývá naším dobrým zvykem, vždycky, když chceme dělat představení pro děti, tak je spíš pro dospělí, když chceme dělat představení pro dospělí, tak je spíš pro děti, tak teďka děláme představení pro všechny, tak doufám, že nebude pro nikoho. Jo, takhle fajn. Jo, ale jako bavíme se dobře, tak doufáme, že se budou dobře bavit i diváci. Jo.